Tak my jsme těžko začínali, protože to máme v hlavách tolik, bylo to vidět, že my jsme se trošku rozjeli, tak byla vlastně druhá třetina, dostali jsme takový dva blbý góly, ale po druhé třetiny jsme si myslím dominovali na tom ledě, 45 střel na bránu, jeden gól, to je málo. Já si myslím, že nás trošku podvedla zase přesilovka, 1-3-2 minuty. Tam pokud ten gól nedáte, tak to je pravidlo OK, že ten zápas zase nemůžete vyhrát. Já musím ale klukům poděkovat, že se byli až do konce. My jsme tam v tom závěru měli ještě dvě šance do prázdné brány. Já si myslím, že tam nechali všechno to, co mohli, a nemáme nic vyčíst. Taková souhra náhod, když se bankáři zlomil muž nebo vypadl mu muž. Ten druhý, to bylo po obrovské chybě, kdy jsme propadli. Jako, my máme těch soupeřů trošku hodně teď. My máme, vlastně přijede soupeř vždycky odpočinutý, protože zítra taky vítěz nehrál 5 dní. Tam ty zápasy, které jsme hráli, ty musel odpočívat, my hrajeme den po dní, takže těžko tam někomu něco vyčítat. Že dostaneme dva góly, samozřejmě, že je to hloupé dostat dva rychlé góly za sebou, ale dneska to bylo takový zvláštní věc. Tak já si myslím, že mohl. No, mohl vyhodit bránku, mohl zhodit helmu. Ale víte, to je v takové situaci, nevím, jak bychom to řešili. Teďka je to od stolu, je to jednoduchý, ale on určitě něco chtěl, on tam na něj křičel, ten rozhodčí to viděl, ten už na ledě. My jsme taky chtěli, aby to neuznal, protože jako cizí předmět na ledě, ještě nůž, tak jako já si myslím, že by se to mělo odpískat a že by to bylo férovější. Vy jste se s ním rozprávali, to určitě že to není v pravidlech.